jsem ve všude dneska. Trochu ukážeme nový dům, který vzniknul právě. Tohle je dům, který je dřeva a ty vidíš, že se z toho domu i hoří. Zkuminu. Tohle má být opocení kolem toho. Iž. Musáhání. Ne. Ježíš se dostane do životu. Kurvate, jo. Ty už ne. Je to zase skvělý. Něček. Okej. To je jako postel. Cení. Pojď se do toho víc, co vidím. Co má? Ty už se zatím, jo. Takhle. Já budu prosit, jo. Výborně. A už to je teď tuhle. No, to je to, co jsem dělal. To už jako to mi pomohá tím, kam, jako, jak je to umístění toho celého. A je to vlastně dům. Tohle, ale to bylo patlán a není, já jsem to udělal dům. Tohle je už oba dvojí dům. Tak já myslím, jak tohle je vtivný, tohle je Shader Insanity. Takže jsem zpustě stál. Tady jsem si jako nepomohl s tím jako. Tohle je nový na ty, to zazuším. Ale já to nějak vyštěpším. Tohle dům, který sice nechám, můžu se vylepšovat, ale jo, já jsem se to ukázal. Takže tohle je skvělý, jo, ale to jako je design, jako kem, takže to mělo být ještě o jeden nebo třikrát. Když ho sejde, tak víte, že to je, že ty jsou budeme být tak a tak vysoký. Tohle jsem taky dělal, ale toho, to je jasný, je to z tutoriálu, ale něco se živí, jak je to prostě dřevo a je to prostě skvělý. Takže když máte nějaký šedu, který je strašný, jako třeba Insanity, s tou mehou, tak mi to připadá takový trochu scénarovský styl. Ale i tak. Já to asi mohla ještě. No, to bylo dobré. A to je vyšší úhly. No, je to zdraví, ne? Bude jenom zdraví. Tak upajíme to. Jako vypadá to dobře. Musím říct, že když to dělám já, vždycky jsem na silu, že se to prostě nechci dělat tohle tohle. Tak z toho mluví se jak je takový, no. Asi jsem nezvolil. Když se zase kočím a jako
to dneska jako nic nedostáču. Ale to je pak dodělaný, že je to na tebno, z těch cigarelé, to je kempfire. Kempfire, aby jako, to je byla ústěna, myslím kempfire. Starší dodělaná to pájela ještě jako líp, ale když je to voda, jako mám i teď, jo. Moja dodává, takže Já vím, že po noci, ale videa musí vycházet, jo. To se taky nevím. Myslím si, že uhruším se. Zafunguje, sedí se. No, ale jsou ty... No, že by to asi nepotřebuješ na sněku. Jo, a tady jsou asi nějaký mody, jsi asi? Něco ví? Jsem viděl... Páček, který... Já to tak nic nešel, to ani tím jsem objevil, co tady ta krba zmizení. Když jsem se někde koupil na dostanu, ale jsem se k tomu pomáhal, když tohle je babkou, jo. Ale jinak, když je babkou, tak je to babkou, ale ty domy, jo, to je prostě, ty víš, že tady jde kouř z nějakého domu a zjistíš, že to je ten dřevěnej, jo. Zjistíš jako takový, že to je dřevěnej, jo. To je bude taky chtěl dát. Co ho dole? Aby si vzpomněl i na ten krok, no. Když chodíš někde tak jako pojde do domu, no. Ono to mám být, nemají ovinka, ani že jak se popomíní tyhle toho, no. Popomíní takhle. Jo, takhle popomíní. A on se zmenšoval a zmenšoval, tak jako... Taky... Ale se zase zvětšoval a zvětšoval, jo. Tady to bylo mír a tady to bylo zvětšení. Tady myslím, že... Tady jsem se jako zvětšoval, ale myslím si jistý už. Ale tenhle ten východ jsem se dneska viděl. Ty mrky, to je... Už je načo osmenu. Ale musím říct, že tohle zabere oni se jsou. Že jo, tohle je z tohohle domu vše. A oni jsou ještě za tě čus.